lidičky, tak dneska se mrkneme na další témata. Ve hře Diablo Immortal. Tak co tady mám napsaný? Tak jde získat runy, už jsme si minulé řekli, koukali jsme jenom na trh. Povídali si o nich, jaký jsou typy. Ale kde získáme runy, no tak runy si získáme hlavně na trhu, že jo? To je tady. Tak si to jdeme jenom připomenout. A jinak každopádně všude je možné, když běháte, plníte prostě úkoly nebo si jenom hrajete, tak náhodně padají runy, jo. Takže buď je koupíme tady u paní na trhu runy, jo. Zase podle těch barev. Šedý jsou ty nejslabší, modrý o něco lepší, žlutý to už jaký standard. A oranžový to jsou ty nejdražší, jo. To už jsou docela velký pálky, to je lepší, když to padne ve hře, no. Ale to padne ve hře tak možná tak jedna za půl roku. A třeba máte větší štěstí než já. Třeba budete mít každý měsíc. To už je o náhodě. Jo, jenom takhle shrneme. Koukneme na runu, vždycky ukazuje, na co vlastně ta runa jde. Dát, tady to je zrovna na ty kalhoty. Jak já říkám tomu kalhoty, tady je na helmu nebo na taky ty na ramena, taky ty chrániče. A každopádně, když chcete zaručeně nějakou runu získat, tak je dobrý tady portnout se semhle. Jak on se jmenuje ten týpek, co tam je? Rajek. Tak půjdeme za Rajekem. Tak. A Rajek ten nám tady říká, že když si nazbíráme 10 abyssal esencí, jo, tak nám náhodně hodí nějakou runu. Takže abyssal esencí získáme Erebanu a taktéž abyssal verde, jo. No a když jich nazbíráte 10, tak potom to tady splníte a dostanete taky náhodně nějakou runu. Takže to by byly ty runy. Já nevím, jestli to zaběhnout, asi zbytečně, že všechno to chápete určitě. To abyssal verde a Erebanu jsme si ukazovali. Takže to máme runy. A teď co to je dalšího? Armory. Řekneme si něco o armory, jo. To je vlastně takový váš šatník. Půjdeme přímo sem. Kde si můžete ukládat vlastně vaše bauldy. To, co máte na sobě. A vyhovuje vám to třeba, nevím, na farmení. Ale chcete si to změnit třeba na Vault na PvP. A jste nemuseli pak pracně přemísťovat zase všechny věci. Jo, tak o to je tady armory. Jo, můžete si tady ten popisek k tomu přidat, jo, když chcete mám na rychlost třeba, tak tam mám napsaný speed, jo, cokoliv jinýho tam můžete napsat třeba runner. Jo? A ty vám to mělo už i přepsat, ano, tak. Takže, když to budu chtít aktivovat, jakože tenhle bolt mám zrovna na sobě, takže tady samozřejmě už to mám zaktivovaný. Tak já budu chtít přejít třeba z toho runnera
PvP Vault. No, tak si všimněte, že se to tady mění, jo, ty setovky, ty, který mám na tu farmu, se tady mění a předměty, který mám na PvP, i ty legendární gemy vlastně. Tady třeba zrovna tenhle, jo, to je to kvůli rezonanci, má 5 hvězd, je to ten s tou nejvyšší jakostí, takže dává rezonanci 516. Že to je hlavně kvůli rezonanci, pak se tam můžete samozřejmě auxnout jiný buffy z jiných gemů, jo, k tomu se dostaneme. Jo, takže takhle, takže já budu chtít teď třeba New PvP Vault, tak si dám Activate. Teď se mě to ptá, jestli chci transferovat, jo, z těch itemů, všechny ty položky, tak aby to bylo, jak to chci já. Tak já dám transfer. Tak, a teď už tady to mám jinač. Jo, teď už tady mám ty gemy na to PvPčko. Rezonance se mi zvýšila. Prostě tak, jak jsem si to uložil, tak ono mi to nastaví na tu postavu ten PvP Vault, jo. Řekneme, co mi tady svítí. Tak, a to je další téma. Když už máme to armory, tak tady vlastně, takhle jsem na to najel, jo. Dám ičko, nebo prostě inventář, pod kterým písmenem prostě máte otvírání inventáře, dám si tady to. To je, dejme tomu vespu, tomu říká vestičku. A Community Vault, a tady jsou nazdílený všechny vaulty, takový ty nejlepší na různý věci ve hře, jo? Tak já třeba hraju zrovna momentálně za křižáka, Crusadera, takže tady mi to ukazuje, tady bych se mohl vytvořit já a nazdílet to, ale to si myslím, že já nebudu dělat, to je zbytečný, oni jsou tady větší borci než já. Jo, a tady třeba, jo, novej vault zrovna někdo sdílí. A tady, když si překliknu, tak tady zase někdo jiný má vault. Má to tady dozač jako dunk, tak asi jakože na dungeony dobrý vault. Tady PvE farma, takže proti elitkám a farmení. A vlastně vy si to tady můžete z toho kopírovat. Tady vám to ukazuje, jaký skilly používá, jaký esence na legendárních předmětech, jaký legendární gemy má na sobě, jaký setovky k tomu potřebuje. I Paragon má Brawlera, asi kvůli tomu, že ho zvětší, tak je i rychlejší. Jo, a tady pak ještě ty kurzet, šarm. A dokonce tady ukazuje, jaký bonus má z těch Reforgestonů. Jo, tady to všechno takhle na to kliknete a vidíte, co on tam má. Jaký bonusy z toho získává. Takže když si nejste jistý, jestli váš vault je dobrý, zdá se vám, že není nějak efektivní, tak si můžete skopírovat vaulty tady přes tu vestičku. Tady samozřejmě nabízí hra ještě takový ty základní vaulty, to je přímo od Blizzardu jako doporučení. Tak tady to je na PvE, to je proti elitkám, víceméně farma. A další PvE, ale třeba zase jiný skilly, který by vás třeba bavili víc, jo. Tady jdete dolů, tak vám to asi ukazuje ty setovky, jaký máte mít na sobě. Pak jaký legendární gemy. Tady ty, takový ty od těch
blizzardských hrad, jo, ty baldy, ty jsou dobrý, tak pro ty začátečníky, kteří mají málo těch 5hvězdičkových legendárních gemů. Tak ono vám to vždycky tady nabízí, že pro ten bal vždycky jenom 2, ty takový ty dražší legendární gemy, jo. Teď jsem to klikl nějak blbě, tak dobrý. A pak už tady 2hvězdičkový, ty už jsou levnější, že jo, to už je jednodušší na upgrade, a pak tady jsou ještě 2 jednohvězdový, tak ty jsou úplně se upgradeou nejlíp, jo. Takže to vlastně, když se pojáte, tak vždycky je to poření 2 5hvězdičkový, 2 2hvězdičkový a 2 jednohvězdový, jo. PvE bal a PvP bal. No a když už budete mít tady tyhle ty bavly a řeknete si, že to je slabota, tak buď se můžete podívat na YouTube, tam prostě napíšete třeba PvE, Vault, for Crusader, většinou to je jenom v angličtině, že jo, tam ty návody, nebo DPS, budete chtít mít co největší poškození dávat, tak si napíšete DPS Vault, for třeba Crusader, nebo za koho vyhrajete Blizzard a tak dále. Jo, a tam je hromada baldů. A nebo právě možnost se pojít rovnou tady na ty komunitní baldy, co tady sdílejí lidi přímo ve hře. A okopírovat si nějaký ten jejich. A když budete hodně dobrý, zjistíte, že máte bald, který fakt je dobrý, tak ho můžete zajít normálně nasdílet. Vyberete si, který chcete, napíšete si k tomu nějaký popisek, na co to je třeba hodný a tak, a dáte confirm, jo, a on se vám nasdílí ten váš bal, bude mezi tím komunitním, mezi tou komunitou, no. Ty komunitní baldy, jak jsou tady. Tak, a když budu chtít se podívat do Ranket, tak zjistím, že mi to tady ukazuje na challenge třeba. Nejlepší nějaký baldy, jo. Chcete co nejvyšší challenge, pak si tady překliknu, vidím na Battleground. Nejlepší bal na Battleground podle toho, jak to tady třídí ve hře se, top ranket, no tak asi nejspíš, jo. Asi to bude nejlepší. Tady od Soljanky. No a můžete si tady takhle scrollovat dolů, překliknout si na jinýho, kouknout, co zase ten používá, jaký má ty legendární gemy, setovky, jaký používá, Paragon, skilly. Tak, teď mě třeba bude zajímat, já nevím, co tady ještě, jo, to se přepíná jenom 2 možnosti, takže buď Battleground, anebo Challenge, jo. Jsou ty top ranket a pak tady jsou prostě úplně všechny, co lidi sdílejí. Tady se to třídí, koukám podle, ne, není to tak, myslel jsem, že podle toho, kolik lidí stáhlo ten bal, takže se to tady jako od největší sdílení, od nejmenší, ale není, je to tady asi náhodně nějak rozstříděný. No, každopádně, asi když tenhle má 63 sdílení, tak asi je hodně dobrý, jo. Je to stálo hodně lidí, tenhle bal. Tak bych se zaměřil na to, kolik má stažených, jo. Množství tady toho čísla. Od toho bych začal, ten bych si prohlídl, zkusil, nebude vyhovovat, tak zkusíte jiný pak, no. Nebo možnost ještě, říkám YouTube, tady má 123 stažení, ale 3 dny starý, no. To je vlastně aktuální taky baut nějaký, že jo, schválně mrtvé na to, co on používá. Vlastně víceméně, kromě kalhot, tak má všechny ty, co já mám na sobě, tak má úplně stejné esence, jo, to jde vidět podle tady tohohle obrázku té vestičky.
No a z těch skillů používá všechno, kromě tady tohle já teď tam nemám, on to tam má, no tak tady PvE about, no, já mám teď na sobě co, taky PvE about, jo. Tak já si hraju trošku něco jiného, já jsem takový atyp. Ale víceméně je to skoro to samý bez tak. Jo, takže když budete chtít mrknout na nějaký ty baldy, nebudete si vědět rady, tak se pojďte tady a až to normálně skopírujete. Tak to máme teda tady přes tu vestičku, ty komunitní baldy. Teď se ještě mrknem do toho armory pořádně. Tak. Je tady ještě nastavení. A tady si vlastně můžete zakřičkovat, co všechno chcete, aby při tom uložení se zapsalo, jo, do toho. No to určitě funguje i jakoby s tím, že když to aktivujete, tak co tady taky máte zakřičkovaný, tak všechno z toho se přepíše, jo. Takže esence, legendární gemy runy, aktivní skilly z Paragonu, dokonce i familiáry, jo. Takže armory, tady dokonce něco na sdílení, jo, tady je taky ten zrychlený nějaký odkaz na sdílení, takže i kdybyste to chtěli sdílet, tady přímo přes to dá se to taky, jo. Já budu chtít třeba sdílet, dejme tomu, já nevím, třeba ten PvP bal, kliknu na to, tady si ho vyberu, mám ho tady ty zrovna i zafajfkovanýho, protože jsem na něm. A má bych tady napsal, že to je PvP bal, jo, když teda to je PvP, třeba i nějaký popis tomu a dám konfi, a už to budu mít na sdílení, jo, tam. Tak. Kde to máme armory. Když si tady prokliknu, ukazuje mi to prostě, co tam mám. Jak se jmenují ty esence, ty sety. Tady to mám ještě takhle hezky vizuálně, jo. Jsou ty esence. Sety, co jaký set mi dává, tady 4 z 8 mám, kusy, 2 z 8, 2 8, takže získávám za 4 tyhle bonusy, za 2 tenhle, za 2 tenhle bonus, jo. Tak, a teď, protože já chci zase farmit, být rychlej, tak si tady dám runnera, tam activate, a už se mi to všechno zase přepisuje, jo. A už budu zase mít ten bal na tu farmu. Tak. Můžete tady s tímhle, jo, zkoušet. Já třeba to mám asi tak, že když to mají tady všechno za to zafajfkovaný, tak vlastně mě automaticky se tam přepisujou předměty do toho armory. Tady ty legendární, když mám třeba něco lepšího, tady CR vyšší nebo něco legendární předmět, jo, teda ale hnědej, a hodím ho na sebe, tak to se aktuálně hned uloží do toho armory, jo. Že mě nebaví furt jako sbírat ty legendární předměty, tyhle ty hnědý, a furt je changeovat, jo, abych měl třeba, nevím, dejme tomu jeden na combat rating, druhý bych měl na to, že má lepší tady tyhle ty, jo, magicy. No já chci prostě, aby mi to tam u všech těch baldů jsem to měl stejně. To tak neprožívám, jo, jako dřív, tak mi to nevadí, že mám prostě furt všech 8 stejných, prostě si vyberu nějaký jakový ty univerzální typy a ty se mi přepisují do všech těch baldů, jo. Jediný, co se mi vlastně tam mění u mě, tak jsou ty setovky a vevnitř ty
legendární gemy, plus třeba ještě Paragon, jo. Tady tenhle. No si všimněte, tady mám Brawlera, na tom Valdu pro farmení, teď já si přepnu třeba na damage a tady už mám Slinger, jo. Tady Brawler, tady mám Slinger. Takže armory, vyřeže tak nějak stručně asi všechno. Kopírování veřejných baldů, to jsme si řekli. To je přes tu vestičku tady, jo. Community bald. Tady mám nazdílený, tak něco vyberu, líbí se mi. Tak si to tady uložím. Mohli se chci podívat na ty nejlepší, na challengery. Tak jsou zase tady. Battleground. To je zase tady, jo. Vyberu si, co chci z toho všechno uložit. Dám replace, jo. Tak. Sláčka, jo. Dáme tady třeba, si tady vyberu třeba nám tady. Tady mám nějakou pozici volnou. Dám až 2. Jo, to je jedno zkusit. Máme activate, transfer. A nebo to dáme úplně jednoduše. Tady dáme tohleto, dáme activate. Teď to tady přepíšu, budu mít dvakrát uloženou úplně stejnou sestavu. Jo, teď to mám tady, takže teď zkusíme si nazdílet nějaký bal od těch, co tam mají oni. Vestička. Tak co tam? Co si vybereme? To zajímají. Třeba ten challenge rift, jo? Nejlepší jak challenge rift. První je tohle, dobře, tak dáme save selection, dáme tady, že chceme uložit úplně všechno. Co tam má? A co to s vámi udělá, když nebudu mít ty algemy? Replace. Replace. Activation hotovo je to, jo? Jo, mám to tam aspoň jako on, jo? A hodilo mi to tam i ty gemy, který on má. Samozřejmě já všechny ty gemy nemám jako on, takže tady mám prázdné místa, jo? Proto asi nejlepší bych řekl vrátit si to zase na původní. Tady se tam mrknu znova. A vyberu si na challenge tenhle ten mount. Tak si dám sice uložit, ale bez těch legendárních gemů, protože ty nemám. Stejně jako on. Setovky, to bych mohl mít. Tak to vyzkoušíme. Tak, a teď se mi to už tady přepsal, už vidím, že mám vlastně všechno stejně jako on. Legendární gemy, jo, ty, co mám jako on, tak ty mi to tam nechal, já jsem nedal, aby se to přepisoval, že mi to zůstalo prostě na tom původním stavu, ty legendární gemy. Jo, a setovky mám taky nastavený přesně podle něho a i ten Paragon skill. Paragon Vanquisher, jo. No. Takže teď si to tam klidně můžu nechat a můžu zkoušet. Můžu si to tady uložit jako, to jsem to tady blbnu, teď tady chci rozkládat materiál, to ne, tady si kliknu. Jo, proč mám tady vůbec tady to, jo, to je přes familiar, jo. Protože mám toho pomocníka, který má, hned to najdu, tady tenhle, má, že můžu rozkládat věci přímo, nepotřebuji takováři, jo. Tak ho mám tady na levé straně, tak mi dává prostě tuhle možnost. Kdyby to tam neměl využít napravo, jakože prostě jenom jsem ho získal a nepoužívám ho, tak mi to dávat nebude, on musíte umít tady. To
samozřejmě tady tyhle ty další bondy stojí peníze, jo? Momentálně nevím, protože mám všechny aktivovaný, ale prostě stojí to goldy, jo? Abyste měli tady další volný pro ty familiáry. Jo, tenhle mi právě umožňuje to, že si můžu ty baldy měnit přímo přes inventář. Nemusím chodit do toho armory. To já si kliknu rovnou tady, familiáry, dám switch Lloyd a tady u toho si to tady přepíšu na to challenge shrifta, challenge shrift, dám přepsat a mám tam ten bald, který byl nazdílený. Pokopíval jsem to od toho hráče teď, jo? Takže to mám teď podle něj. Tak. Takže to už je kompletně armory. A teď bychom se mohli mrknout zaručené legendárky. No, vezmeme tak nějak nejdřív legendární gemy, když už teda o nich tady byla řeč. Tak se mrkneme na legendární gemy. Tak budeme tady ke klenotnici a mrkneme, jaký vlastně všechny jsou. Je to široký téma, jo, já tady řeknu stručně jenom nějaký ty základy, ale jestli budete chtít počerpat víc informací, tak je dobrý prostě buď mrknout na YouTube, anebo vyloženě na netu. Hledat legendární gemy a k ním nějaký ty příručky a tak dále. Tak když tady kliknu na klenotnici, tak ona mi tady nabízí Great Telluric Fragment. Vlastně to, co sbírám v Elder Riftu, můžu se to přeměnit tady na ty Embry, Rare Room Trade, Magic Room Trade, to jsou ještě ty starý, už skoro ani nemám. A ten Ember, to je materiál, za který si můžete vytvořit tady přes craft. Buď to Eternal Legendary Crest, to je vlastně, vám zaručí, že vám padne v Elder Riftu legendární gem náhodně, buď jedna hvězda, dvouhvězda nebo 5 hvězda, jo. Samozřejmě, že ty procenta na jednu hvězdičku jsou vyšší, a 5 hvězdu tam je to hodně malý, ta úspěšnost. A nebo si můžete vytvořit za ty Embry vyloženě jednohvězdičkovej náhodný gem, nebo dvouhvězdičkovej, a nebo úplně random, a tam vám může padnout klidně i 5 hvězdičkovej. Já každopádně, dřív jsem byl línej, tak jsem si to tady dal na moje kráva a klikl jsem na to. A někdy se mi stalo, že jsem dostal 5 hvězdů a to bylo hodně vzácný. Ale teď už si spíš vyrábím tady tyhle ty kresty, jo, počkám si, až jich budu mít 10. A na Mirror Event, kde se vlastně zdvojnásobí ten drop. Takže když vám padne 10, za těch 10 legendárních krestů, 10 legendárních gemů, tak v tom Mirroru vám padne jednou tolik. Protože když dáte tyhle ty prodejný, tak pak už ty druhý jsou neprodejný, jo. Tak já si tady vykraftím za ty Embry. Legendární kresty ještě můžu další 2. Tak. Teď se pán do inventáře. Tak to najdu. Kde to najdu? Jsem slepej. Někde to tady bude. Tady, jo. Momentálně teda nic moc, teď mám 4, asi počítám, že bude 10. A pak si hodím Elder Rift třeba, jo. Na Mirror Event zrovna. Takže prostě tady přes tu klenotnici si můžete craftit ty gemy taky. Tady vám ukazuje celou nabídku, co můžete vykraftit.
teď momentálně já bych mohl tady za ten materiál, co získávám tím, že běhám vlastně ty algorithmy s těma krestama, tak bych si mohl vytvořit, jo, tady momentálně třeba až 7 tady těch dvouhvězdičkových. Když si samozřejmě vyberete legendární game, který zrovna chcete třeba upgradeovat, jo, nebo který budete používat. No, co tady máme za legendární gemy? Power and Command. To je takový univerzál, dejme tomu, kde ten vám zvyšuje primární útok o 8%, a nebo když se to přepne po 9 sekundách, vám zvyšuje všechny skilly o 8%, jo? To je taky na damage, legendární game. Ještě pak na třetím ranku, když ho dostanete na 3. úroveň ten game, tak máte 7,5% šanci hodit nějaký negativní, jo, za display and negative effect, jo, každý čas power and command, they alternate. Nějaký negativní efekty, jo. Že to dá nějaký negativní efekt, šanci. Je to možný. Tak, další. Hunger. Jo, někdy prostě ani já sám nevím přesně, co to tam v tom popisku znamená a musím si to nechat přeložit, jo. Zase moje angličtina není na takový úrovni, je to spíš jenom taková ta computer angličtina z těch her, co jsem vyhrál všechno v angličtině. A každopádně u těch gemů, který mě zajímají, tak tam ty popisky znám, jo. Ale tady u toho si teď nejsem úplně jistý, co tím oni myslí. Asi, že mám prostě šanci hodit nějaký negativní efekt, ale nepíšou vůbec jaký. Nevím, abyste se museli podívat na to sami. Každopádně vám teď vytipuju legendární gemy, který tak nějak používají hráči na DPS, to znamená damage per second, prostě co nejvyšší poškození za nějaký čas. A takový univerzální gemy jsou i ten Power and Command, tak je to Bloody Reach. Vždycky je dobrý se zaměřit na to, když je tam napsané, že zvyšuje veškerou damage. Jo. To znamená, že vlastně čímkoliv, čím vy útočíte, tak to vám ten game o 2% prostě navýší. Tu damage tady píšou prostě podle toho, kolik jardů je mezi vámi a protivníkem, jo. Že tady čím dál jste od něj, tak tím se zvyšuje ta damage ještě. Jo, tady třeba zrovna zase na tom 3. ranku, když útočíte, tak máte šanci snížit soupeři rychlost běhu o 35% na 3 sekundy, jo. Tady to je zase game, který je dobrý, když používáte ty vaše pomocníky, sumony takzvaný, tak ten zvyšuje damage celkově podle toho, kolik jich máte, jo, až na 6%. A snižuje jejich obdrženou damage, to je prostě hodně dobrý pro baldy, který se soustředí na vyvolávání těch svých poskoků. Unity Crystal, no, to se moc nepoužívá. Sice jako zvyšuje vám to ty
jo, šanci na kritický úder, ale musíte být za soupeřem, že jo, to je takový buď a nebo. Tady to je omezující, spíš takovej, no. Tak, to je tenhle to je takovej best of, skoro, řekl bych. Best of all. Těch dvouhvězdičkovej. On teda jako je podmíněný tím, že musíte mít takový ty skilly, který mají continuous damage, jo. A jakmile máte takový skilly, tak vám zvyšuje o hodně procent damage. Tak ten používá se hodně, potom tenhle ten vám zvyšuje šanci na kritický údery. Jo, přitom když mlátíte, udáváte damage, tak má 20% šanci, že spustí tu jeho dovednost a zvýší vám šanci na kritické údery o 12% na 6 sekund. Jo, může se aktivovat po 20 sekundách znova. Teď zase na třetím ranku vždycky přidává ještě něco dalšího. Jo, tady na ně hodí bled, krvácení nebo co. Teď tady tenhle ten gen, ten se taky hodně používá, ten otráví vlastně soupeře. A dává mu damage, jo, vysokou. A redukuje i útočníkovou rychlost útoku. Tenhle ten gen, Igneous Scorn, ten taky není zas tak špatný, protože ten se kombinuje s vašima kritickýma úderama, takže když dáváte kritický údery, tak on ještě dává navíc, jo, damage. Vyvolá nějakou explozi prostě, 40% vaší základní damage plus ještě 480 za každého soupeře nějak, co je poblíž. Ta exploze může nastat vždycky jednou za 6 sekund, jo. A vlastně ještě po té explozi je vaše damage zvýšená v 2,5% na 2 sekundy. Tak to je taky celkem slušný game, jako. No, ten jsem nikdy nějak moc neskoušel, ale ten je zase podmíněný, že musíte mít channeled skill, jo, takže to je jenom na určitý skilly dobrý, to můžeme přeskočit rovnou. No, tady to je asi pro tanky, bych řekl, že ten, když obdržíte damage, tak aktivuje Mozhorn na 6 sekund. Když je aktivovaný každý útok, vytvoříte trní a můžete vlastně soupeři vrátit damage 17% na zpátek a 201 navíc za ty protivníky, co jsou v okolí. Že by aktuálně jednou za 20 sekund. A ještě vlastně to by opravdu pro hráče PvP, protože když se to aktivuje, tak vám redukuje obdrženou damage o 2%, jo? A to zase rank 3. No a to bychom tady mohli pokračovat dál. To by bylo moc dlouhý. Já tady vyberu jenom takový ty úplně top, jo. Tak tohle je hodně top. Legendární gen, dvouhvězdičkový. To je veškerý kritický údery. Vlastně soupeři sníží armor na 2 sekundy, prostě bude dostávat větší poškození. Nebude mít tak vysoký armor jako hodnotu. Takže vaše damage bude dávat o 10%.
vyšší prostě množství. A ještě vlastně na třetí úrovni, když to dostanete na rank 3, že každý váš aktivovaný ten Spectre Plus taky zvyšuje kritickou šanci o 1% proti útočníkovi, jo. Tak. Tady to je zase blockchain šance, takže to je nějaký pro PvP hlavně hráče. Tady je zase nějaká redukce damage. Harmful continual damage obdržíte. Tady to je zase pro PvP, to imobilizuje útočníka na 1 sekundu. Jo, tady to zase zastraší. Jsou takový idei, buď PvP, nebo prostě takový určený gemy na vyloženě, když se preferujete a něco jako, ale tady ten legend, ten víceméně je dobrý úplně u všech baldů, když chcete zvýšit damage, je teda spíš na PvE, protože PvP on má takovou negativní věc, že sice zvýší damage, jo, vaše veškerý poškození o 5,5%, ale taky zvyšuje obdrženou damage o 5%, jo. Tak to buď to mít takový ty typy, jako je třeba, nevím, Hunter nebo Demon Hunter, taky který útočí na dálku, takže tak nic nezasáhne. Nebo i ten Necromancer s těma summonama, jo, že má před sebou summony a tak dále, ty, který nejsou taky úplně kontaktní, třeba jako Barbar a tak dále. Tak pro ně je hodně dobrý tenhle gen. Tady ten zase zvyšuje damage, když použijete nějaký omezující skilly, což taky není špatný. A dokonce snižuje veškerou damage obdrženou o 1%, potom co aktivujete nějaký omezující skilly. Tak je tady tenhle ten gameplay se dá ještě koupit i u obchodníka jako jediný. A ten vám zvyšuje rychlost, jo, primárních útoků. Znamená prostě, když sekáte meče nebo kulkou, vypouštíte nějaký ty vaše blesky za Wizarda třeba. A to jsou jednou hvězdičku, jo, si všimněte, že tady už tady od tohohle je to jedno hvězdičko, jo. Ten na výrobu stojí míň a zase dává míň rezonance, jo. Ale zase je jednodušší i na upgrady. Tam dosáhnete level 10 celkem jednoduše. Nestojí to tolik surovin. Tak. Pak je tady Zod, když je ultimátní skill, trvání o 16%. Jo, prostě kompletně zvyšuje účinnost toho ultimátního skillu. Když zrovna je spuštěný, tak vám zvyší o 1,5% ještě damage. Tenhle ten game je taky hodně dobrý, protože ten je zase navázaný na kritický údery. Když se vám podaří nějaký kritický úder, tak spustí agonii a to dává zase o 10% větší damage, jo. Plus ještě 122 každou sekundu, během 6 sekund. Aktivace zase jednou za 20 sekund nejdřív. Ještě zvyšuje, jo, útok váš. Za každýho soupeře ovlivnění agonii, což je taky teda dobrý, jako. Tak, tohle je zase na blok, to je spíš PvP, nebo když chcete prostě si tvořit postavu, která bude hlavně odolná,
třeba hrajete v partě a máte tam hodně DPS spoluhráčů, tak potřebujete třeba nějakého tanka, že jo. Tak ten vlastně, tady ten legem je navázaný na blok. Každý váš blok, když útočíte, když se vám podaří blokovat soupeřovou úder, tak vlastně tím blokem ještě i dáte soupeři damage všem v okolí. Jo, a po bloku i vám snižuje obdrženou damage o 1,5% na 3 sekundy. Tak, pak jsme došli tady k dalšímu gemu, který podporuje ty summony. Ten vám zvyšuje jejich trvanlivost, vlastně, když oni mají nějaký cooldown. Nejsou prostě vyvolaní na furt, ale třeba dejme tomu na 20 sekund. Tak ono vám to prodlouží o 8% jo, toho času. Tu trvanlivost těch summonů. Tady zase na ranku 3 zvyšuje i damage, kterou oni teda dávají, že jsou silnější. Tenhle ten jednohvězdičkový game je taky hodně dobrý, to zvyšuje damage o 1,5% za každý vlastně hit, když ho prostě seknete, tak tím víc sekání jo, do toho soupeře, tak tím víc ještě procent dostanete bonus poškození, který dáváte na 3 cíle. Jo, tady pak už na 4 cíle na ranku 3. Tohle je zase takový ten pro spíš tanky game, takže to vlastně spustí taunt, ale ne na bosse, ale na všechny ostatní. A přivolá to vlastně všechny ty soupeře, aby napadli vás na 2 sekundy. Jo, zase to sníží obdržený poškození o 2%. To je zase dobrý, jako když třeba máte nějaký skill, který je plošný a chcete zasáhnout co nejvíc těch soupeřů, tak si dáte tenhle ten game na sebe, bude vám to aktivovat tuhle dovednost. Jo, a při tom útočení to spustí vždycky nějak náhodně, ten taunt, on přivolá všechny ty příšery k vám a vy pak plošně prostě hodíte třeba kladivem, nějaký ten smash nebo něco a všechny tam rozsekáte, jo, na místě. Je tady game, který je dobrý proti elitním nestvůrám a bossům. Ten vám o 6% zvýší damage. Nebo takhle, on je dobrý hlavně, když je zabijete. Tak on má zvýší damage potom, co zabijete buď elitní, nějakou příšeru nebo bosse, tak na 60 sekund vám zvýší o 6% damage. Ale je tady i ta druhá věc, co jsem říkal, že je dobrý i proti nim, protože vám zvyšuje veškerou damage, kterou dáváte elitkám a bossům o 1%. A pak je tady trickshot game, ten je zase na šanelet skill, jo, vázaný. Že, já nevím, třeba Barbar šanelet skill má to World Fury, ne, jak se točí, tak to konzumuje energii, že jo, takže on vám vlastně, ten legend pomáže, pomaleji konzumuje tu energii, že vlastně se můžete točit díl prostě, jo. A ještě snižuje veškerou damage obdrženou, když používáte ten channel skill o 0,5%. Samozřejmě to se bude navyšovat určitě, když jdete na rank 3 a třeba nevím, bude rank 6, tak budete určitě víc procent než 0, než 0,5%. Jo. Tak Blessed Pebble. To je dobrý game na prodloužení těch buffovacích účinků. Buffovací účinek, to vlastně je. Co já tady mám za buffovací účinek? Tak třeba, když se mrknu, mám tady štít, to je buff, poznám to podle tohohle, jo. Je to tady napsaný, buff.
tady taky dokonce bav, protože to je díky asi ty esenci nějaký. To tady mám hozený. Jo, on je vlastně i v základu buffovací. Nebo není. Hází blind a poškození. A ještě zapaluje nepřátelé. No, každopádně je to buff nějaký. Tady taky. Takže tady mám dokonce 3 buffy zrovna, jo. Ještě i tenhle ten čtvrtý. Všechno to jsou vlastně buffovací skilly. Takže já kdybych použila tenhle legendární gém, vytvořil bych si ho na sobě, tak on by mi prodloužil účinek těch buffovacích skillů. Jejich trvanlivost o 4%. A ještě by mi zvýšil rychlost o 2% na 3 sekundy za za to, když prostě ten efekt mám puštěný, no, že pustím. Tak, pak je tady Hitstone. Ten je dobrý zase na ty štíty, co používáte. To vám zase prodlouží, jo, účinnost. Délku, jak dlouho trvá prostě, než se vám rozpadne ten štít třeba, jo. Zase většinou tady na té trojce bývá u těch takových těch podporujících gemů vždycky to, že vám ještě i pomáhá, redukuje poškození, nebo tady zrovna redukuje trvanlivost těch omezujících efektů, který na vás soupeři dávají. Tak, tady to vázne zase na Charge skill. Takže to je zase takový moc specifický. Jo, to poznáte prostě, když se mrknete na ty skilly, teď si je budete prohlížet, tak tady vždycky máte popisek vlastně ten skill, co je záčo. To buffovací, dává damage, buffovací, jenom buffovací, to je ten štít právě. Tady to dává jenom damage, getter, to je zase něco specifického. Dash, jsou takový ty skoky. Damage, summon buff, damage buff. Zase dáš a ještě kontrolní skill. Takže tam by to bylo třeba navázaný. A je to zrovna ten Charge skill, jo. Vlastně všechny ty daše jsou skoro víceméně i Charge. Takže tam by vlastně mi pomohl zrovna tenhle legendární gen. To jsme si prohlíželi. Kde pak ho mám? Jo, to je on. To by mi ten skill ještě zlepšil, jo, jeho damage o 8%. A ještě když bych dělal ten Charge skill, tak by mi zvýšil rychlost o 8%. Nevím, moc ho nepoužívám, snad nikdy jsem ho nepoužíval, protože se neorientuju tady v těch Charge skillech, ty nějak nepoužívám. Takže každopádně překlad nebo něco, nebo jednoduše vyzkoušet a zjistíte, jestli vám to pomáhá nebo ne. No, víceméně tady takhle, jo, tady ty, jak mám ty symboly tady pod tím zdraví, tak já když aktivuji nějaký gém, správně, jakože třeba dám štít, tak tady jsem je aktivoval zrovna, jo. Tady botlet hop mi ukázalo buffovací, legendární gem se mi zapl. Takže vy, když si dáte nějaký gemy na sebe a budete chtít zjistit, jestli vám to ladí s tím skillem, který jste si tady vybrali,
když se opravdu ten gen aktivuje, tak je dobrý si všímat tady těch ikonek, jo, co jsou tady. Když se vlastně aktivuje, tak by to tady mělo svůj obrázek k tomu gemu zobrazit. Takže jdeme ještě mrknout, co tam je za ty gemy. Tak třeba je tady. A ještě tady máme tohleto, to je na blok zase. Jo. To je navázaný na kritické údery, že má zvyšuje šanci. Vaše bloková šance je zvýšena o 10% na 6 sekund, když provedete kritický úder. Během toho efektu, když blokujete, je damage redukována zase. Většinou takový ty na blok a různý takový ty, který vám pomáhají spíš v obraně, ty skilly, tak většinou při jejich aktivaci ještě i snižují nějaký účinky nebo poškození od soupeřů. Tak pak je tady jednohvězdičkovej na kontinuální damage, zvyšuje veškerou 6%. A zase naopak, když obdržujete nějakou kontinuální damage, tak ji snižuje o 1% kontinuální damage. No, tak to je, dejme tomu, když se na to mrkneme. Třeba tady ten Judgment, který vlastně, když to aktivuju, tak on vytvoří takový kolečko kolem mě během 5 sekund. Průběžně zasahuje nepřátelé. Jo? Tak to je jeden z těch kontinuálních damage, jo? Tak. Jdeme dál. Jdeme pomalu na konci. Tady to je zase legendární game v té době, když běháte, tak on redukuje damage obdrženou, jo. Takže dejme tomu, že se mi to hodí třeba i na to farmení. Jste i o 1% šanci imunní proti zpomalení, když budete mít na ranku 3 ten game. To je třeba dobrý zrovna, když já si hodím třeba na farmení. Wow. Tak nejenom, že budu rychlej, ale díky tomu gemu, když ho budu mít na sobě, tak budu vlastně budu dostávat menší poškození. Jo? Tak, povedlo se mi to říct. Takže dál. Co tady ještě máme? Misery elixír. Veškerý omezující efekty, který aplikujete na nepřátelé, tak jejich damage je zvýšená o 8%. To je taky jeden ze základních jednohvězdičkových gemů, který byste měli mít, pokud teda používáte ty efekty. Jo, a ještě damage jich se zvýší taky o nějaké procento těch omezujících efektů. Takže jak je jejich trvání, tak damage zvýší, jo. Tak a tohle je vyloženě zase proti těm omezujícím efektům legendární game, který redukuje trvání těch efektů, který aplikují soupeři na vás, jo, o 8%. A ještě snižuje o 1% obdrženou damage. Když je na vás použitý
nějaký omezující efekt. Tak, teď jsme u kremu, který zase zvyšuje celkově všechny skilly, damage u nich jo, o 6%. Ještě nám zvedne rychlost o 1% na ranku 3. Tak, a tady tohle je zase vyloženě pro dash skill, legendární game, když používáte nějaký dashovací skilly, nějaký ty úskoky a tak dále, prostě z jednoho místa na druhý, uděláte nějaký skill, zase to najdete v popisku těch skillů, jestli to je opravdu dash skill, jo. Tak to vám zvýší damage o 6% na 2 sekundy, potom když uděláte nějaký dash. A ještě zrychlí rychlost útoku, jo, o 1%. Tady to je zase s dashovacíma skillama něco. To je zase taky omezující na soupeře. Něco na způsobosti, že vypíná jejich dashovací skilly, když dáte kritický úder. A jejich rychlost redukuje o 6%. Jo, teď vyloženě jako u některých gemů, to jsou ještě dva. Ty nemám třeba vůbec vyzkoušený. A když si nejsem jistý tím popiskem, tak se prostě mrknu na ne, tam je to přeložený úplně doslova, jo, přesně. Tady ten Surging Sea, to nevím, že existuje. Tak, když použiju skill, zvýší vašeho skillu damage o 0,8% na 3 sekundy. Jo, nasčítá se to až 10krát. A cooldown skillu redukuje o 0,5%. Tak, pak tady máme další game, který ještě neznám. No, tak to je zajímavý. Jakože máte rezistenci zvýšenou o 4% proti kritickou rezistenci, jo. To je celkově legendární game dobrý, že redukuje prostě kritické údery proti vám, snižuje jejich účinnost těch soupeřů, co mají ty kritické údery, jo. To je zajímavý, to je taky dobrý spíš asi na nějaký tanky. Když si chcete udělat tanka, takzvaně prostě houževnatýho, třeba Barbara, nebo může být Crusader. Tak, a to jsme probrali gemy, které se dají tady vyrobit. A potom, to je vlastně tady možnost dvouhvězdičkovýho nebo jednohvězdičkovýho legendárního gemu a potom je možnost ještě 5hvězdičkovýho legendárního gemu. To už je vyšší level, který samozřejmě taky stojí víc všeho, materiálu, většinou i peněz. A nebo perl, jo. Právě že perly, tady je možnost za perly vyrobit si legendární gem. Tady mám já 28 perel a na jeden ten legendární gem potřebujete 40 perel. Jak získat perly? Perlu můžu získat buď to přes obchod, můžu si koupit nějaký balíček s perlama, vrtneme tady na to, tady nabízejí, kde
Pak mám nějakou perlu. Někde musí být. Tady, jo, třeba. Můžete za litr si koupit balíček. Budete mít 24 perel, hned půlku toho, co potřebujete. A 20 krestů, které jsou neprodejný, plus ještě nějaký další věci. Materiál na upgradeování toho legendárního gemu. Jo, tohle je Game Power, to je vlastně materiál, který potřebujete, když si zvyšujete ty legendární gemy na vyšší úroveň. Tak potřebujete tohle a ještě k tomu potřebujete občas i další stejný typ toho legendárního gemu. Tady jsou tady ještě klíče, jo. Už jsme si říkali, čemu jsou klíče. Klíče máme na upgradeování tady tohoto. Vlastně za ty klíče si otevřem truhly, který vypadává materiál na upgrade těch různých kamenů, jo. V tom Legacy of the Horadrim. A my se vrátíme k těm legendárním gemům. Koukneme se na ty 5hvězdičkový. Za ty perly. Tak, tady to vezmeme tak na rychlovku. Tak povídám už dlouho, už vás to přestane bavit určitě, pokud ještě nepřestalo. Tak. Void Spark. A Void Spark je takovej legendární gem, který dělá blesky, které jsou navázané i mezi vaše přátelé. Nebo na 6 sekund při aktivaci spustí Void Spark, protivníkům 30%, šance, že prostě přeletí bez na jinýho protivníka, až 8 nepřátel a dává jim tady zase 45% damage, plus za každýho nepřátele navíc 446. Jo, a vždycky jenom jednu sekundu v čase může být ten bles zase nějak aplikován na to stejného nepřátele, to už zase úplně tak do detailů nemusíme řešit. Jo, když je aktivovaný ten Void Spark, zvyšuje vaši rychlost útoku o 4%. Tak tady máme další Gunga task. Spustí zase nějaký gloom na 6 sekund, když útočíte. A zvýší vám to pak damage těch primárních útoků. To je prostě hodně dobrý gem na primární útoky, jo. Jeden z nejlepších na ty vaše primární útoky. Frozen Heat, to se hodí i do PvP, ten vytváří vlastně štít na 6 sekund, který v okolí prostě jakoby mrazí, nebo jim prostě zima těm nepřátelům. A ještě absorbujete damage, jo, vytvoříte jakoby takový štít. Jo, chill enemy, no. Je může jakoby prostě zmrazit, jakoby, no. Nevím, jak to říct přesně. Panic Ashes, to je zase vám garantuje štít na 6 sekund, který absorbuje damage. A když prostě vyprší ten shield, tak vás vylečí nějaký 20%. Chipstone, to je zase na ty omezující efekty, legendární gem. Každý, když dáte na nepřítele nějaký omezující efekt, aplikuje explosive kurz, nějaký prokletí explozivní. Všechny tam prostě poškodí, 45% damage, exploduje to tam.
Zase se to zvyšuje až na nějakou hodnotu. Obdržíte i nižší poškození potom, když se aplikuje o 6%. Hovorsko, že primární útoky mají 10% šanci, že vytvoří Spirit Wolfa, velkého vlka, který poběží přímo v lajně před váma a bude všechny poškozovat, když proběhne těma soupeřema. A ještě má šanci 12%, že úplně omráčí nepřátelé na 3 sekundy. Sleeping Bile, vaše ataky mají 4% šanci, že otráví nepřátelé. Zase tady damage, v jakém čase. Když umřou, můžou šířit tu otravu dál. A ještě ta otrava zpomalí rychlost těch nepřátel o 6%, takže je to vlastně víceméně legendární gen, který způsobuje i omezující efekt. Blessing of the Worthy. Obdržá damage vám může 20% šanci způsobit to, že vlastně na ty soupeře aplikujete taky damage. 12% z vašeho života, nějaký procentuální se vypočítá a udělá se z toho damage. Takže vlastně, když vy dostáváte nějakou damage od soupeře, tak mu to můžete vrátit. A ještě na 6 sekund budete dostávat nižší poškození o 4%. Tak. A teď tady z těch gemů, to už jsme probrali. Tak co se nejvíc používá je tenhle a tenhle. Jsou takový 3 univerzální gemy víceméně, no, kromě tohle, ten je teda na primární útoky hlavně. Tak dejme tomu tenhle a tenhle. Tohle do PvP, tohle do PvP. Tohle dejme tomu taky, tohle skoro na nic. Ono to teda má dobrý vlastnosti, ale ten vlk se strašně málo aktivuje často, takže to je skoro k ničemu. Tady to je spíš taky jako pro PvP, že vlastně takový protiúder. A teď se dostaneme k tomu nejlepší, co hra nabízí víceméně, jo. Tohle je základní kámen všech baldů, to skoro nenajdete žádnou postavu na nějaký vyšší úrovni prostě hráče, který by neměl tenhle legendární gen, no. Já si každopádně sežente, i kdyby měl mít třeba jenom 2 hvězdy z těch 5, protože ten vám zvyšuje veškerou damage, kterou dáváte v 8%. Když máte plný život, když máte nižší život, tak to klesne až na 4%, ale pořád vám vylepšuje damage veškerou. A ještě vám zvýší rychlost postavy o 10%, jste ještě o 10% rychlejší. A ještě na ranku 3 obdržíte o 2% nižší damage, když vám klesne život pod 50%. Jo. Takže to je takovej univerzální gen prostě úplně na všechno. Víceméně jak na PvP, tak na PvE. Prostě na cokoliv. Takže ten určitě si buď to udějte za perly, nebo vám náhodně padne Eldoristu za legendární kresty, nebo si ho můžete koupit ještě za platinu na trhu, jo? Takže tohleto je asi taká topka. Tak jdeme dál. Tento gen bych zařadil tak někam doprostřed, protože on je takovej hodně specifický. On vytvoří vlastně, máte 15% šanci, že vytvoříte klona, který prostě
útočí primárníma útokama jako vy. Na 8 sekund, jo. Ale je dobrý, že ten klon se započítává i do těch bonusů, když máte nějaký ty sety nebo gemy nebo buffy, který podporují vaše summony, prostě to vám pomáhají, tak se započítává do toho i ten klon, jo. Tady na ranku 3 už máte pak možnost vyvolat 2 klony dokonce, jo. Takže ten legend bych určitě zařadil do baldu, který se soustředí na vyvolávání svých pomocníků. Pak je tady další taková ta topka, Botlet Hop. To taky má skoro každý na sobě, protože ten legendární gen, když použijete nějaký buffovací skill, tak vám zvyšuje jak damage, tak rychlost těch cílů, takže to znamená, že nejenom vám, ale když aplikujete nějaký skill, který buffuje i v ostatní kamarády, parťáky nebo i ty vyvolaný pomocníky, tak i těm o 8% na 6 sekund zvýší damage a rychlost běhu, jo? A ještě vlastně na ranku 3 snižuje to trvání, než můžete skilly používat, jo? Takže vám to vlastně zrychlí i cooldown na skilly. Můžete je jakoby za kratší dobu zase znova použít. Takže to je taky hodně top legendární gen. Pak tu máme Svensson Hunting. To je gen takovej jakože spíš k ničemu. Já ho teda mám, protože mám všech 5 hvězd, tak ho používám na zvýšení rezonance a pak si na něj bez tak hodím aux, jo, tomu se dostaneme. Ale víceméně jako není moc praktické, je tak akorát na farmení. Protože on vlastně dělá to, že když zabijete nepřátelé, tak vyvolá nějakou nesturu, která ty poblíž protivníky prostě poškozuje nějakou damagí, může jedno za 6 sekund, jo, znova se vyvolá. A pak ještě, když teda zabijete další nějakou nesturu, tak má šanci 7%, že se ještě aplikuje znova. A je to takový jako, není to vhodný vůbec do PvP, do PvE není to moc praktický, protože tam je prostě ta šance, že se aplikuje zase dál na další protivníky malá prostě, jo, takže ne, to bych nedával na sebe. Pak je tady legendární game, který je jako zase zaměřený jenom na dašový skilly, jakože Monk třeba i skáče, nebo dejme tomu ten Crusader má to šarge, takovýhle tyhle věci, on se najde u každý prostě postavit nějaký dašovací skill, jo, ale je to primárně jenom podpora těch dash skillů, jo. Když použijete dash skill, tak vyvolá prostě ochránce nějakého anděla, který vlastně v té lince před váma prostě, a on vlastně se spustí za váma, protože jak když skočíte, tak on rychle jakoby se přemístí k vám a ještě zasáhne toho soupeře, jo. A potom vlastně zvýší vaší damage a rychlost na 2 sekundy o 4%, jo. To vyloženě prostě jenom na ty dash skilly. Hellfire Fragment. To je takový legendární game, který já mám osobně rád, protože se mi líbí jeho vizuální efekt. Ale vůbec skoro nikdo nepoužívá, jo. Dejme tomu, že by mohl být celkem dobrý na PvP. Protože když použijete skill, tak on kolem vás
vytvoří takový 3, jakoby prostě dejme tomu mini, nebo jak to nazvat, jak píšou Hellfire Blazes, který kolem vás se točí a když jste blízko u soupeře, nějakých 6 yardů, tak zasáhnou toho soupeře, jo, prostě vybouchnou u něj. Takže když máte třeba nějaký kontaktní PvP, si dokážu představit třeba Barbara, který je na pískoleči, aktivuje nějaký skill, tak vytvoří si tam tyhle ty, dejme tomu bombičky a ty pak jako zasáhnou ještě toho soupeře, jo. A při tom zasažení ještě obdrží nějaký 12,5% damage. Nějak ještě to jakoby ještě podpoří další damage, jo. Takže dejme tomu, že je to taky podceňovaný game, no, ale taky je to víceméně jenom kontaktní game, jo. A ještě nevýhoda toho je, že ono ty 3 takový bombičky, co kolem vás hrotujou, tak oni nejsou na pořád, oni prostě za nějakou dobu prostě zmizí, takže když to aktivujete a nikoho za nějaký ten čas nestřetnete, nebudete s nikým bojovat, tak vám je to bez tak ničemu, protože ono to pak zase zmizí. Tak, další. Starfall Shark. Když kolik máme to ještě k domu, hodně jich. Tak to vezmeme teď hodně rychle. Tento game, když dáte damage, má šanci 30%, že prostě spustí meteority na tu oblast, jo. A ještě vlastně ta zem po těch meteoritech začne ty oblasti zapalovat nepřátelé. Jo, 10 základní damage, 10% za každou sekundu. Tak, jdeme dál. Spiteful Blood, to je spíš pro PvP baldy, nebo nějaký taky tanky. No, když pod 50% života udržujete damage, vytvoří nějaký Spiteful Blood na 4 sekundy a zvyšuje vám damage o 4%. A dělá vás neviditelným proti primárním útokům od ostatních hráčů. Nějak snižuje i primární útok, jo, za tu dobu od těch protihráčů. No a když ten štít vyprší nebo co, tak ještě tím rozpadem poškozuje nepřátelé. Tak, má odtedít. Jo, to v lokaci vytvoří takový whirlpool, takový vír na 2 sekundy. Přitahuje ty nepřátelé do toho víru. A pak, když se to aplikuje, tak to ještě snižuje jakoby armor těch protivníků na 6 sekund, jo. Dává ten větší damage. Tak, tady to je další z těch super legendárních gemů, 5hvězdičkových. Takže když to tady takhle vezmu, tak byste si chtěli vybrat, dejme tomu 4 nebo 3. Bereme 3 nejlepší gemy, co si myslím, že jsou, co jsme zatím probrali, jo. Tak, bral bych tenhle a tenhle, jo. A co tenhle dělá? Když dáváte poškození, může spustit Rolling Rage na 6 sekund a zvyšuje vám kritickou šanci na údery kritickýho o 12%. A kritický údery ještě explodujou, zapalujou nepřátelé, nějakou damagí tady. A když oni hoří, tak máte ještě kritickou šanci zvýšenou o 3%, jo.
Takže ten jako prostě na kritický šance a na damage prostě je hodně dobrý. Tak tady máme tohleto, ten vytváří nějaký meče, který rotují kolem vás, nebo jsou za váma. 5, jo, na 10 sekund. A poškozují nepřátelé. Máte šanci 10%, že vytvoříte nějaký masivní meč, který ještě i dá knok nepřátelům, že je odrazí a ještě dá větší damage. Stormwald, to je něco jako ten Whirlpool nebo ten Mavkov Teddy. To taky vytvoří nějaký lokaci, jo, nějaký storm, dává kontinuální damage všem těm poblíž protivníkům, přidává nějaký blesky, když je spuštěný ten skill toho legendárního gemu a dává už 6% nějakou damage, jo, za sekundu trvání toho skillu. Wolfheort, tak to je taky hodně dobrý legendární gem. Ten vlastně spustí nějaký savage na 6 sekund na nepřátelé poblíž. Nasčítá se to až na 5 těch, jo, možností. Dává damage těm protivníkům. Aplikovat se teda může 0,3 sekundy na stejného protivníka, jo. Zase znova. A hlavně, když je spuštěný ten skill, tak vám ještě zvyšuje rychlost útoku a i vašich vlastně spoluhráčů, na který nejbližších, jo, na 3 sekundy. Takže to je něco podobného. Něco trošku nižší verze tady tohohle Botlet Hopu, jo. Tady taky aplikuje vlastně i na ty vaše spoluhráče. Nějakým okruhu nejbližším. Ten buff, jo. Takže tohle taky hodně dobrý gem. Golden Firmament. Jo, ten pouští takový blásty do různých stran. Taky na damage. Redukuje nějakou damage. Obdrženou. A prodlužuje vám o 3% nějaký ten evasion rating, jaký dosah. Tak a teď jsme tady u posledních 3 legendárních gemů. Colossus Engine, takže další topka. Dejme tomu, že kdyby měl vybrat 4 nejlepší gemy, jako je to individuální, jo, neříkám, že ten můj výběr je nejlepší, ale já bych si vybral tenhle a k němu bych hodil ještě tenhle, jo. Kdybych teda měl možnost mít až 4 5hvězdičkový nějaký gemy a mohl bych je tak jakž takž upgradeovat. Všechny vás vyšou damage, některý vám posilujou i rychlost útoku z nich, normální rychlost běhu, takže jsou takový prostě univerzální a všechno se dají použít, jo. A teda ten je teda soustředěný na skilly. Když aplikujete buff, tak vám garantuje na 6 sekund, že všechny vaše skilly, jejich damage se zvyšuje o 15% a taky vás větší a máte vyšší dosah těch skillů, jo. Což je teda super. Tím vyšší máte postavu jakoby větší, tak tím jste i rychlejší a máte i ten dosah těch skillů jako delší. A ještě jste na 1,2 sekundy
imunní proti knockback efektu, jo, na ranku 3 teda. Takže to je taky hodně velká topka. Tak, pak tady máme další gem, jeden z těch novějších. Ten se řadí taky mezi top gemy. Vaše kritické údery. Pustí Blood Rage na 6 sekund. Zvyšuje damage o 9% a kritické údery jejich damage o 18%. Když je Blood Rage aktivovaná, tak také kritické údery. Ještě pustí nějaký bled, nějaký krvácení, takže ještě to vám dává nějakou damage, jakože ne vám, ale těm soupeřům poškozuje je. A na 3. levelu vám zvyšuje o 1% šanci na kritické údery za každého toho protivníka, který byl tím krvácením zasažený, jo? Až na 4% tu šanci zvyšuje. Tak, pak tady je nějaký game, který taky neznám, to je úplně ten novej. No, to o něm ještě nic moc nevím. Ale píšou tady, že když dáváte damage, máte 10% šanci hauntovat nepřátelé na 6 sekund. Když jsou zasažený tím autem, tak získávají 20% vyšší damage od vás. Jo, tam se to nějak střídá a buď vám to zvyšuje damage, anebo snižuje obdrženou damage. Jo, a zase. Ještě na 3. levelu zase, když okolí na nepřátelé vám to zvyšuje nějakou základní damage, anebo snižuje obdrženou damage, jo. To je asi něco podobného, jako byl ten Command, legendární game, který se střídal a jednu dobu dával bonus do něčeho jiného, pak zase do něčeho jiného, jo. Těžko říct, no, vyzkoušejte, řekněte na net, když tak přeložte lépe, jo. Nic jiného vám nezbývá. Tak. A to jsme probrali teda všechny legendární gemy, co tady máme v té nabídce. Potom je ještě jeden legendární gem, který je extra zvlášť. Nevím, kdo to provedl, proč to udělali, těžko říct. Každopádně to taky je. No, ne jeden, nejsou dva. A to je gem, který mám na sobě. Jeden z nich je tento. Jmenuje se Fervent Funk. A to je teda hlavně legendární gen dvouhvězdičkovej, určený proti bossům, jako jsou třeba Heliquary Raider a tak dále. Protože ten je teda hodně dobrý, pokud bojujete proti bossům, protože ten každým vaším úderem do protivníka zvyšuje damage. Může se to až nasčítat 10krát. Takže maximum je teď, co já mám teda tady level 9, tak maximum je 20,5% vyšší damage, jo, do něj. Do toho soupeře. A ještě vám k tomu zvýší damage proti elitkám a bossům o 6%, jo, takže proto říkám, že je hlavně proti bossům. Takže to je taková topka na damage, když jdete do Heliquary, třeba Raidy a tak dále, nebo Gauntlet, jo. A ten právě získáváte
A jestli se ještě tady dá koupit, doufáme se mrknout. To je jedna z těch možností. Každopádně je v tom Battle Passu, jo. Tak. Je tady nebo není? Já jsem měl za to, že tady možná dřív byl, už tady teda není. Jo, už je tady jenom tenhle ten, jak jsem už zmiňoval, na tu rychlost útoku. Tak ten si můžete každý měsíc tady za hilty vyrobit. A ten od Funk, nebo jakže se to jmenuje, to nezjistíme. Tak ten získáváte tady v Battle Passu. On tady někde bude. Jsi mi schoval. Jo, tady za tu druhou, jo. Buď vy si můžete vybrat Battle Passu, že dosáhnete nějaký ty odměny. Třeba tady na tom levelu zrovna. 20. Ale pozor. To jsme vlastně na tom Empowered. To musíte mi zaplacený Empowered. Nebo ne? Tady to není Empowered. Možná ta odměna jenom tady to. Jo. Takže. Už to chápu, jo. Omlouvám se. Trošku jsem přibržděnej. Tady ta lajnička to dostáváte vždycky. Když nemáte ten Battle Pass koupený. Jo, je to free tady. A když ho máte koupený, ten za tu 100 asi, to vychází, tak získáváte i tyhle bonusy právě. Ale ještě se dá vlastně koupit ještě víc než ten základní Battle Pass. To je tohleto. A mám vlastně koupený tady tohle. A jestli koupíte ještě tohleto navíc, tak ještě můžete získat tyhle ty položky. Zvlášť ještě tady tuhle truhlu, jo. A tyhle různý skiny. Ale každopádně to jde vidět, že já to tady koupený nemám. Jo, nemám. Takže tohle dostanete i za ten základní Battle Pass. A tam si buď vyberete právě ty perly, že si budete chtít dělat nějaký ten 5hvězdičkový game, jo, tady všechny možnosti, co z toho jde pak vytvořit. A nebo si tady vytvoříte ten Fervent Funk, jo, prostě z té truhly si ho vyberete. Tak. To je možnost, jak získat Fervent Funk. To je pak zase dál, jo, znova. A pak, když máte ještě ten Battle Pass nejdražší, tak tam je taky ještě takový obchůdek, kde ono to je. Někde se to určitě dá ukázat, že by tady. Jo, tady je to, jo. Chcete mít ten nejdražší Battle Pass, tak si můžete koupit ještě limit 5 tady těch truhel měsíčně, jo. A v tom si právě taky můžete nastavit a vybrat ten Fervent Funk, jo. To jsou ještě další položky, které vlastně si můžete tady za ty Battle a Chvihkoun, jo, koupit. To je vlastně tohle, jo. Když vy si koupíte ten balík nejdražší Battle Passu, tenhle ten, tak si odemknete i tady tyhle věci, ty body a za ty si pak můžete kupovat ty různý položky, jo.
Takže to je ten jeden gém, který je tak méně dostupný než normálně. Možná ještě z eventů taky je možnost ho získat. Protože v nějakých eventech, nevím, jestli tady zrovna bude nějaký ten event na to. A jsou eventy, kde získáváte taky takový ty truhly, kde si můžete pak vybrat dvouhvězdičkový nějaký gém. Tady jsou jenom perly. Tady nic. Nic. Revard, tady jsou legendárky sety. Prostě eventy se vyplatí plnit, jo. Takže tam získáváte taky dost věcí navíc. Tak, teď se mi to chvíli trvalo, tak uvidíme, jestli to bude ve videu. Ten zvuk nebo ne. Jo, tady jsou perly. Počkej. Jo, to dá legendární čest, jo, to jsou legendární předměty. No, takže ten legendární gém asi nejspíš jenom přes Battle Pass. Podíváme se dál. Jo. Takže pokud chcete prostě tenhle legendární gém, nějaký zajímavý jméno, Advent Funk, tak musíte plnit Battle Pass, jo? Tak. A pak je to ještě jeden, a ten je úplně jako tragicky, s možností tragickou získat. To je vlastně více jenom za perly. Jsem ho přijal, že jo? A tady je Morne School. To je hodně dobrý na damage, legendární gém, ale málo dostupný, jo. To je vlastně, tady není vůbec žádná možnost jiná, než ho vytvořit za perly, anebo že vám náhodně vypadne v Elder Riftu za legendární krestu. Protože ani na trhu se neprodává, prostě tam je nedostupný. A ten vlastně dělá to, že vytvoří spirita krále lichů. Jo, když dáváte damage, tak se to může spustit. A garantuje vám nějaký Royal Dominion na 6 sekund a když je veškerou damage, 6 sekund, to dáváte na 15% a maximálně až na 30%, jo, když to aplikujete na 3 soupeře. Až. No a když je to aktivní, tak ještě pouští nějaký War Spirity, který dávají damage tím, že vybuchujou v okolí, jo, o 9%. Takže to je prostě hodně dobrý legendární gem na damage, jo. Každopádně vytvořit ho můžete příkladně za perly, tady u obchodníka, a nebo prostě vám může padnout náhodně Elder Riftu za legendární krestu, a nebo můžete mít štěstí a objeví se na trhu, jo. A to se pá na trh a on tam asi bez tak nebude. Ale když bych ho chtěl jakože upgradeovat, jo, musíte mít na to ale počet těch perel, jinak prostě jste nahraný, jinak si nevytvoříte nic. Tak si tady na něj kliknete, jo, a tady to nabízí, jo, za čtvrtou si ho vyrobit, to je kolik toho potřebuji na ten gem, jo. Dal bych si OK. Jenže mě to tady bez tak nepustí, protože já nemám materiál tady na to, jo. Takže já bych upgradeoval tady z 8 na 9, tak potřebuji jak tenhle ten, trojkovej, tak ještě už na ranku 5, jo. Každopádně, jestli budete chtít vytvořit nějaký na level 1, tak asi vůbec nebudete mít šanci. Musíte ho bez tak získat nejdřív, prostě buď v Elder Riftu náhodně, anebo si ho koupit prostě na trhu. A
pak když už ho máte, tak vám ta hra nabídne jako, že si ho můžete upgradeovat. Ale prostě musíte mít na něj ty perly, jo. A případně pak ještě tady ten materiál, ten Gunpowder, jo. Tak. Jdeme schválně jenom na ten trh. Jestli se tam vůbec dá koupit a předpokládám, že ne, teda, protože se občas koukám a nikdy tam není. A když tam je, tak je strašně drahý, jo. Stojí třeba 3x víc než, nebo 4x víc než ty ostatní dvouhvězdičkový legendární gemy. Mrkneme se tady třeba, vybereme nějaký ten lepší dvojkovej, co teď hodně frčí. Tak třeba tady tenhle. Ten stojí 2000 platiny. Jo, to je ten Bornesku, jo, vůbec není vůbec. A já vím, že byl za cenu třeba i 10 000 platiny. Strašně předražené, jo, takže pokud po něm toužíte, tak vám prostě musí padnout těch Elder Riftech, no. Nic jiného vám nezbývá. Tak, a teď si uděláme jako rekapitulaci, dneska je to hodně dlouhý video, to asi rozdělím a uvidím, možná to nechám v celku. To nějak dopadne. Tak ty další položky, co jsem chtěl ještě, ty témata, zaručení legendárky, kde máte denně a bossové, kde jsou nějaký ve worldu, jo, různý, tak to si necháme zase na příště. Jste vydrželi až do konce, tak vám gratuluji, loučím se s váma, mějte se krásně a se někdy naslyšenou. Pa, pa.